Ahoj, jmenuji se Mike a já vás vítám u dalšího komentovaného replaye. Dneska se tady jdeme podívat na T110E4. Klapec se pochlapil, protože tam má nabitý APCRka a má absenci APček. Což E4, nechci říct, jako potřebuje APCRka, ale ta hra je s tím úplně jako trošičku jiná. E4 100% je spíš hrát do heaviny, než do TDčka. Bude to samozřejmě záviset i na to, jakou dostanete mapu, ale řekl bych, že větší procento toho bude ve finále. M60, ale pozor, Eber tam prostě jako vlítává. To znamená, my bychom tady někde mohli vidět a vrátit, takhle se nakonec budeme vybírat. Vybíráme si účko a posíláme mu tam téměř dokonale náš roll, což je samozřejmě 750. Je to fajný, já bych možná v rámci mýho ega tam nakouřil tu M60, jo, protože přesně, no, on se po nás snažil jako vystřelit, on se nás snažil prostě zabít, tak tomu bych to vrátil a ve chvíli, kdyby vlastně bych mu to dal, tak vidíte, že M60 tuto chvíli právě umírá, děkuju na naši 267, ale už by byl podle mýho dávno mrtvej, protože by schytal třeba našich 700 pádio a to by byla samozřejmě větší úleva. Takže, OK, první ránu jsme si dali, což je jako fajnový. Bohužel teda nám umřel... Kamo, co tady děláš? Jako co tady děláš, pane Rino? Oh, nice, ty vole! Laserový dělo! Což není u E4 úplně jako běžný, jo? I když jste jako TDčko a očekává se, že byste měli střílet samozřejmě z nějakých zadních pozic, tak tohle jako vyšlo fantasticky. Takže, kamaráde, co tady s tebou? Dobrý den. Nice, nakrmený pan Maus. To je hold jeho problém, Mause, no. Pokud nejsi nějakým způsobem nauhlovaný, ale při této průbojnosti, kde tam máme 375, i to naúhlování toho mauze by samozřejmě stálo jako za to. Tak tady zkusíme další ránu, ale bohužel u toho PZ tady, nechci říct, že to není nereálný, ale je to samozřejmě o dost složitější, než to rvát prostě vedle děla tomu mauzovi, jo, to jako víme. Tak zatím 2-2, očekaj, viděl jsem správně, že Fred tam má 3 značky. Takže asi jako ví, no, asi jako ví. Hele, E4 je určitě jako zábavnější stroj. Ty vole, tohle flankování, no ne. Jako miluju, ale nazdar překvápko, co? Takže my se snažíme mrcasis, bohužel teda jeho APCRkem nám teda jako to, my mu posíláme vaničku. Nepříjemně, ale nepříjemně s malým rolem. Samozřejmě teď nám ji asi jako Freda nakouří, budeme se tady snažit s ním samozřejmě udržet krok. Freda se naštěstí netrefuje, to znamená, že pojď mi, tam by to mělo nice. 757, už je samozřejmě sympatičnější, zatím není nikdo do... Jo, takže tady mu Frér podrbal záda, skvělý od toho Fáva, hezká práce, tady se snažíme teda face to face. A ten bůček jsme mu nakonec polechtali my. Takže, skvělý taneční s panem Mausem. Postupujeme dál do dalšího kola Stardance. Tak, další kamarád, který bychom tady mohli samozřejmě pošikanovat. Tak řekl jsem si, teďka se asi vyjíždíme z toho důvodu, aby jsme mu to nakouřili do toho boku, jo? Ale to, že mu ty vole vymačkáme bedřicha na ksichtě, jsem absolutně netušil. Tak, tady samozřejmě klobouk, to je ta nejhorší, ale takhle, když takhle vyjede úplně jako bůčkem a ty mu ukážeš, že už je duben a že venku je sice mínus, ale ty už chceš grillovat, tak je to prostě skvělý. Tak, 5600 damážos. Tak vidíte, že se snažíme si bránit kopuličku, což jejich E4 nedělala a proto jsme ho mohli krásně zprasit. Tak, zatím krásná prácička, nějaký hápka tady ještě jsou. Hledáme, jak bychom se tady k němu jako dostali, vanička by nemusel být problém a on nám naštěstí dává jenom track bez damage. Přičem my jsme mu tam dokázali nakouřit, bohužel zase slušnej pod damage. No čekám, kdy tam prostě vyplázne nějaký neskutečný numero, už by se to samozřejmě jako hodilo. Tak tady znovu zkusíme, už je to teda samozřejmě lepší roll.
ale že ho tam tak jako krásně jako bourá do toho ksichtu. Skvělá prácička. Hele, tam si měl prostě jako najet, dělat tady nějaký nesmyslný sidescrap nemá v tuhle chvíli jako vůbec smysl. Ba naopak nám tady jako v tuhle tu chvíli jako naše PZ to škodí. Takže, protože jako nechcem dostat asi za 500 ČD, co nám tady jako může dát. Au, na ten horní plát, on už to i docela jako jak zajížděl, tak už to bylo i lehce zúhlovaný, takže úplně jako nechceš. Tady krásně vidíte, že se snažíme držet tu naši kopulku mezi ním a tím sloupem, což samozřejmě jako velice slušná práce. Fraze ale pokus je úplně jako jinýho, takže do té polovotočené věže už to bylo jako jednodušší. 7900 damážů, 4 klíčky, vedeme 6-1. Všemaj tady se podíváme, že mají hromadu hábek, který my tady samozřejmě jako můžeme si přivlastnit. Tak bohužel ten náš kolega tady jako umírá, tady jsme zkusili ta rychlou ránu do toho úděsi přitom, když jako zajížděl, ale už jsme mu viděli opravdu jako minimum. Takže tam nebyl čas ztrácet čas. Takže pojď mi, zkusíme, nice! Mocný to APCRka. Ne, proto mám rád prostě E4, no. Ne, že by, takhle, ale on cinknul. Nevěřím tomu, že se úplně jako může spolehnout na ten pancíř E4, ale na co se může spolehnout? Na to, že můžeme nakrmit 2684 do bučku a jemu tam padlo konečně přes to 8 kilo do stroje, který já prostě jako úplně nemám rád, tu 2684, takže jsem rád, že zrovna tam jsme mu dali 819 a že jsme si nechali zaplatit depilaci pod paží. Takže Eber, který samozřejmě se stahuje, tady je ta 261, nahoře EVčko, někde vlevo Rino, grilláček, který se tam schovává, ale hele, další záluzk, má stále ještě hromadu hápek, než je tam na něj Leopard, pojď, necháváme si to dotáhnout a 702, co? Hele, ale důležitý je, že třeba nedingá, víš, nebo to, že jako když už trefuješ a probiješ, tak jako fajn, samozřejmě ten melanonin, v hlavě je to tak, ne? Že to ten pocit štěstí, ne? Melanin, nějak tak se to jmenuje. Nechci tady být za chytrýho, ale určitě by v nás vyvolalo, když jsme tam dávali 800, 850, tak máš samozřejmě z toho jako větší extázy, než když tam dáváš ty vole 600 něco, 7 kil. Hey, hello everybody. Krásný héčko, 1119, ladies and gentlemen. Skvěle, četl samozřejmě hru, věděl, na koho jede, tak dva papírový stroje víceméně, že jo, byl tady grill a to EVčko, grill tady krásně nám ještě ukázal zádička. Takže za mě super, čupr, necelých 12k, 6 kilíčků, jako E4 nám tady ukázala, že prostě jako umí. Proto můžete i samotně jako vidět, že když hrajeme na streamu desítky, tak docela pravidelně si tu E4 beru. Protože se mi líbí samozřejmě ta alfa, líbí se mi ty APCRka, no a líbí se mi prostě, že tam jako můžeš najet a podrbat to, no. Jakože ta alfa, prostě vždycky bude hezká ta alfa, co si jako budem povídat, no. OK, děkuju moc krát. Já vám sem zase hodím screeny, tak se běžte podívat. No a budu se na vás ještě zase příště u dalšího videa, popřípadě streamu. Čego!